Město Příbram poprvé prodávalo formou dražby. Jednalo se o tyto domy v Březnické ulici. Více se dozvíte v naší reportáži. V uplynulém týdnu se konala veřejná dražba zchátralých domů v Březnické ulici. Vyvolávací cena byla 4,8 milionů korun, přičemž znalecký posudek jejich cenu stanovil na 4,4 milionů korun. Dražby se zúčastnili 4 zájemci. Nový vlastník je nakonec získal za cenu 5,6 milionů korun. Radnice chtěla původně domy prodat už začátkem roku, ale ukázalo se, že vypracovaný znalecký posudek na jejich cenu byl zadán špatně a musel být vypracován nový. Město se rozhodlo budovy prodat především proto, že se jí ve špatném technickém stavu a jejich oprava by vyšla na 16 milionů korun. Přitom návratnost této investice byla spočítána na 70 let. A jak hodnotí první prodej městského majetku dražbou starosta našeho města? Máte pravdu, bylo to poprvé, co se prodávalo dražbou, takže jsme s tím neměli zkušenosti. Malinko jsme si i naběhli, neměli jsme v pořádku znalecký posudek, který musí být speciální, specializovaný právě na provedení dražby. Tak tím vším jsme nakonec prošli a mám z toho radost, protože jsme nakonec získali o 1 000 000 korun víc, než byl znalecký posudek. Právě díky tomu dražení, díky tomu přihazování, takže bylo to i docela napínavé, já jsem se tam byl podívat a s výsledkem si myslím, že můžeme být víc než spokojení. Určitě vás zajímá, kam město Příbram dá peníze z prodeje těchto domů. My jsme pro určité oblasti zavedli fondové hospodaření. To znamená, že v případě pozemků například, jestliže nějaký pozemek prodáme, tak ty penízky nepřijdou do rozpočtu, ale jdou do pozemkového fondu a mohou být použity pouze na nákup jiného pozemku. To znamená, že my si prodáme nějaký pozemek, který nepotřebujeme, a naopak nakoupíme pozemky, kterými něco scelíme anebo který nutně potřebujeme. Zrovna tak je to s vodohospodářským majetkem a zrovna tak je to i právě s fondem na krytí investičních výdajů nemovitostí.